Ve středu 9. prosince se projevila rivalita jednotlivých ústavů Fakulty managementu a ekonomiky. Utkali se již tradičním vánočním bowlingovém turnaji. Tak účel je se před těmi Vánocemi sejít, vytvořit takovou dobrou pohodu a atmosféru, popovídat si a popřát si všechno nejlepší do Vánoc a do nového roku. Kuželky padaly po stovkách a bowlingové koule létaly jako v Sarajevu. Vítězem je každý, kdo sem dneska přišel, protože je to, si myslím, velice pěkné, že se sejdeme takhle fakulta alespoň jednou za rok a trošku se pobavíme a máme čas povykládat s přáteli a strávit příjemný čas. Některé týmy se na turnaj zodpovědně připravovali. Ano, měli jsme několik sezení a teoreticky jsme to připravovali. Koulíme celý semestr od rána do večera. Jiné hledali nejlepší strategii. Já mám takovou, že každou druhou házím levou. Protože pravá nemůže, musí levá, takže tam musí být vítězná. My ženská budeme asi působit nějakým šarmem a zbytek uvidíme. Některé se dokonce uchylili k dopingu. My jsme bohužel jenom ověšení OH skupinama. Co definujete jako doping? No, zatím jsem o tom nepřemýšlel, takže uvidím, snad mě někdo něco pozve. Týmy mezi sebou soutěžili nejen o hodnotné ceny, ale i o čest a slávu po celé fakultě. Více než o vítězství však šlo o dobrou zábavu, vánoční náladu a příjemnou společnost.